Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Dneska jsme si pro vás připravili 3 letní recepty. Recept na salát Nikolás, na zmrzlinu z manga a na tuhle super limonádu. Tak jdeme na to! První si připravíme mangovou zmrzlinu. Budeme potřebovat cashew oříšky, mango a banán. Cashew nám bude stačit tak hrst a dáme je namočit do vody nejlépe přes noc nebo aspoň na 3 hodiny. Mezitím si nakrájíme banán a i mango. A na stejný čas uschováme do mrazáku. Cashew slijeme vodu a nasypeme je do mixéru. Poté postupně přidáváme ovoce a mixujeme. A přidáváme. A mixujeme. A přidáváme. A mixujeme, dokud nedostaneme jemnou strukturu. Dáme do mrazáku a můžeme podávat. Druhým receptem je salát Nikolás. Na ten budeme potřebovat salát, vajíčka, tuňáka, olivy, brambory, rajčata, zelené fazolky, hořčici, olivový olej a balsamico. Začneme oblíbeným oškrábáním brambor. Nakrájíme je na malé kousky a dáme vařit. Po chvíli přidáme i fazolky a až vzniknou, slejeme z nich vodu. Než nám vystydnou, nakrájíme zbylou zeleninu. To asi komentář nepotřebuje, tak vám aspoň povím, že je tohle můj oblíbený salát. A zpět k receptu. Vše smícháme, na což by se nám hodila větší miska. Přidáme tuňáka a připravíme si zálivku. Do té dáme hořčici, balsamico, olivový olej a citronovou šťávu, sůl a pepř podle chuti. Na každou porci si ještě uvaříme vajíčko na měko. Na limonádu potřebujeme citrony, zázvor, med, pomeranče a sodovku. Oškrábeme zázvor, část nakrájíme a druhou část nastrouháme do kastrůlku. Zalijeme asi 0,5 litru vody a dáme vařit tak na 15 minut. Ke konci přidáme med a pak vývar slejeme a dáme vychladit.
Do džbánku na limonádu dáme na dně zázvorového syrupu, nakrájíme a vymačkáme citrony a přidáme pomeranče. Na zaletí limonády si jednoduše vyrobíme vlastní sodovku ze SodaStreamu. Bublinky dodají limonádě říz. Dobrou chuť! Tak doufáme, že se vám dnešní video líbilo, že recepty vyzkoušíte a že si na nich pochutnáte stejně, jako si na nich za chvilku pochutnáme my. Tak jo, uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.